Tak ahoj, vítáme vás u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2019 ze hry z mapy Vidhostice. No, vítám teď ještě kolegů. Nazdar, nazdar, po se ti povedlo, tleskám. No, já taky. No a to, minule jsme sklízili tam ten ječmen, no a dneska jdeme tady dělat kultivaci, no. Tady kolega si koupil novej ten, nový závaží, plný betonu. Jo. To vidět. No, koupil. Co koupil? Já jsem prostě v dílně sebral sud, vyhl jsem to betonem a nadar. Nebo tak, no, prostě, no, já jsem to řekl hlubě. Takže to... Ale musíš uznat, že jsem si to dal na hezkou barvičku. To jo, no, úplně mi to pálí, vypaluje oči už. No, aspoň tak... na mě nebudeš čumět. To určitě ne. Tak, jdeme to teda... Tak jo, jdeme makat. Jo. Jdeme makat zase. Počkej, já počkám, tak teď. Já to beru až do kraje, víš? Jo. Aby jsme měli celý hezky udělaný. Přesně. Ono to chce, no, takhle. Jdu za čas. No víš, že jo. To už je bobáne. To víš, že jo, bobáne. Přesně tak. Jo, sranda musí být. Mhm. Yeah. Já jsem blbej. Jak to? Já na to koukám zvenku. No. No a jak jsem tady projížděl pod stromama. Jo, tak ti to skrylo. Což o to, ale já jsem se tady u monitoru skláněl hlavu, aby mě ty větve netrefily. Pojď, dojď to. Tak. Já najedu. To jsem chtěl... Co se stává? To bych to sem chtěl vidět. Ne, to nechceš vidět. To muselo být něco. Já se připadám jako úplně blbec. Já kličkuju. Aha. Ale ono, i kdyby to bylo to, tak si fuč v kabině, takže to by nemělo nic udělat. No to já... já vím. To nevadí, jo. Já jsem taky párka udělal. No, tady máme pěkně rozprášený ten. Jo. Takže to aspoň bude takový hnojení, aspoň. No a doufám, že máte rádi naše timelapsy, protože dneska si ho užijete opět zas. To jo, no. Máme to pomalu hotový, tohle pole. Konečně. Díky bohu za to. Jo. Také ve dvou to jde úplně jinak, to je bomba. Tak, já to v obědu tady podol. Jo. Trávy. A ty to doděláš už. Hele, vezmeme to druhý pole asi, viď, nebo ne? Možná. Nebo ne? Nebo ne? Hele, čověče, já bych na tohle spíš zasadil. A to druhý uděláme příště. Jo, ale to zasazení to musí už jenom jeden. Proč? No, nemáme dvě sazečky, ne? Nebo jo? A to je problém. Jako na tohle video ještě chci sázet? No, určitě. No, že bychom si museli tak půjčit, no. No, teď jo, půjčíme sazečku a... budeme sázet oba. Je to rychlejší. Jo.
Vodost. Je, no. Počkej, máme jakou? Máme tamhle tu velkou, viď? Jo, jo. Ale tak já si klidně půjčím jinou. Jo. Jasný. No, tak si mrkni do toho, do internetu a... Hele, sem přede mě, ať nezavíráme fleky. Aha. Jo, ty byly před sebou, přece. Tak no. Už víš. Tak já se podívám na na sečky. Sečky, no, sazečky ne, sečky. Kde to je? Tady. Já si mezi tím jdu umýt ten traktor. Jo. Já přemýšlím. Já se podívám, kolik mám koní na traktoru. Jo, že bys si vzal jiné, jo? Jinou. Ne. No, protože my máme ještě jeden... Hele. No. Jeden traktor má 114 kW, 155 no. koní. A druhý má 110 kW a 150 koní. Tak to mám já 110. Jo, to bude ono. Hmm. No, takže já mám 155 koní, 114 kW. Tak, a můžu se podívat na sečky. Já můžu vzít... Já si jenom půjčím asi. No, asi... 3 metrovku. 3 metrovku. No. Tam to je 6. Nekecej. No. Se mrkni. Jo. Jo, to... 6 metrovka. Jo, tak já si ji půjčím. Tu samou, jo. No, ono na koupě ji nemáme. No to ne, no. Nemáme na to, aby jsme si ji koupili. To ne. Počkej, 6 metrovka. Má ten Lizard Mazur, ne? Jo. No. Tak já si tady můžu vzít 6 metrovku Amazona. No. Ale ne, já vemu toho Lizarda Mazura. Tu si můžem koupit dokonce. Nekecej. No, stojí půl míče. No nemůže, když mám 118. A jo, vlastně jo. A náklad pro nájmu 27 800. No a ten druhej, ten, co si koukal, ten Amazon, kolik je náklad na to? Na pronájem? Hmm. 34 000. Aha, to tak jo. A tahle ta 16 tisíc. Tak asi tu za 16, ne? No a to je ta malá, ne? Ne, 6 metrovka. No, tak jo. Jo. Ale tak... s jednou byl problém. Tadyhle ta fungová, ten mazur a tak... Jo, tohle je ta, no. To je ta, s kterou byl problém. No. Jo. Víš co? Já cinknu do banky a uvidíme. Uh-huh. Nebo spíš se podívám do bankovnictví. Uh-huh. Kolik jsem říkal, že stojí? Půl míče? Jo. Tak. Tak, dobrý. Protože ona se stejně bude hodit, jako co si budem povídat. To si píš. To je ten Lizard. Tak. Nemotej se teďka okolo mě chvilku. No nemotám. Já jsem si byl doplňoval osivo. Tak, dobrý. A dojdu ještě umej teď tu sazečku, víš? Jo. Abych ji měl taky pěknou. Tak, já už jsem ve obchodě. Aha.
Tak díky bohu, že jsme si navozili zásoby. Noho. Hele, a víš, co bych normálně zasadil? Ne. Vojtěžku. Nekecej. Normálně opravdu bych udělal Vojtěžku. Čekaj, máme pak tam jsme... Já myslím, že ji máme. Mák. Máme i mák, hele. Nekecej. No, mák. A čím se sklízí mák? Já mám za to, že normálním tím asi, normální lištou. Fakt? Pak nějaký tritikále. Hořčice, mrkev, cibul, jetel, Vojtěžka. Jo. A počkej, jetel nebo Vojtěžka se dívá? Vojtěžka je jo. Na hnojení, myslím. Jo. Hmm. Se nesem kajistý. Já vím, že Vojtěžka a jetel se dělají jako krmení. No ale Vojtěžku, když zavoráš, no. Tak snímáš to? Hnojení. No. Já vím, že tady vždycky tady třeba okolo sázejí takovej, jsou to taky velký zelený listy, vypadá to jako kdyby to mělo být normálně ta cukrová řepa, ale není. Ale kde se pak tankuje? Proč, máš málo? No mám tam po čtvrt už, nebo čtvrtku no. Jo, to je dost málo. Jo. Hmm. Já mám ještě míň. Protože tady my máme prázdný ty benzín, naše ty zásobníky. No to máme, no. To bychom museli... Já nevím, kde je ta benzínka nějaká. No, což to já taky ne. No, nejlepší by bylo koupit nové cisternu, načepovat na benzínce nebo někde nějaký stáčírně polných mod a dovíz si to sem. Ale to by uděláme až jindy, teď to už je vydrží. To bude muset. Tak a já jsem si pořídil takovou fičurinu, aby se mi líp jezdil s tou sazečkou. Fuck. Jo. Jo, ty jsi spořídil tamto, vej, ten... Jo, jo. Přesně to jsem si pořídil. Já jsem si říkal, že mi přišlo, že jsem na mobil na účtu, že bylo ještě něco navíc místo sazečky. Jo, jo. Hm? No, máme 71 tisíc. Není to moc, ale žijem. No, ničo. Ono, kdybychom chtěli, tak si můžeme vydělat, že jo. Ještě... Prodáme nějakou úrodu, no, uděláme to... nějakou brigádu a... Přesně. Ale pak... na co být milionáři? Ej. To kazí charakter. To jo, no, to umí každý blbec. Tak. No ty musíš doplnit to, viď? No, já jsem prázdný. Ale už budu doma. A jo? Jo. No vidíš to, dobrý. To je paráda, teď se s tím zatáčí úplně skvěle. Nekecej. Já si stejně myslím, že to je na to dělaný, protože je na tom přímo i zásuvka na elektriku. A já vůbec nevím, že to tam je, jako v nabídce. Je? Kde ty seš? Tady, před tebou. Tak se na to pojď podívat. Vidíš, jo, je na tom i zásuvka. Aha. Dole. No jo. Vidíš to? No jo. A je to jako zatáčí se s tím úplně jinak, než když to máš bez toho. Ty kokso. Podívej, krásně velký raid udělám. No jo. To je paráda. To půjdu doplnit rychle. No už doplňuju. Ještě ne, já tě vidím. Tak teda tu Vojtěžku, jo? Pro zlepšení úrody. Já bych řekl, že jo. Vydrž, já se podívám do chytrý knížky. Podívej. Um,
Jo, tady. Vojtěžka, jak to je? Zlepšování úrody. Tam budou jenom ty, ne, normálně klasický hnojení, tam nebude tohle to ostatní. Vydrž. Držím. Člověče. To je jedno, tak zase zjíme něco jiného. Ne, zasadíme normálně Vojtěžku. Tak jo, tak pojď. Ale... můžeme hnojit? Máme to zapatý už? Ne. No tak to zapni. Teď jo. No a kdy jindy? Když to zapneš až potom, tak už to nebude fungovat správně. No počkej, to ještě teď budeme to, jo. Počkej, ten nastavuje. Ne, ale potřebuješ to mít zapnutý, aby... herní měna, kamera, kde to je? Tak to je na tím traktůrku, víš? Já vůbec netuším, kde to tady je. Tady vyžování orání, vypnuto. Vyžování vápno, vypnuto. Nejde to tady? Ne. Ne. Plevel, vypnuto. Sesychání, vypnuto. Pracovník úplně mrvu. Tak tady je od základu, tady by se to mělo trafnout. No. Jo. Jasně, tady to pak je citlivost, řízení, takhle. Jo, aha, já už asi vím proč. Proč? No protože když to, že jo, když to nezaoráš, no. Tak se to nepohnojí. No to ne, to se musí zaorat, no. No. No má je klasicky voračkou, ne no. Kultivátorem. Tak proto nehnojíme, no. Protože neoráme. No. Tak Vojtěžka, čím to? Z, Zetkem. Z. Nebo prdlejs, ne Vojtěžku, ale Zetkev olejnou. No tak to je ono. Já jsem si říkal. Teď jsem si tady na ní všimnul. Jo, jo, jo. Máš jí? Jo, tak to je ta ty listy zelený velký, jak si jo, tím, jo, no. Máš to pod tím napsaný. Mám, no. Ne, ne, jak to, jsem si říkal, co to je v reálu, co? Jo, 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 to je ono, určitě. Jo, to vždycky zaorávají. Jo, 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 tak. Zapnem secí stroj, složíme a jedem. Ah, to už nějaký jde 15, to je zajímavý. Jo? Jo. Paráda. No a tohleto až vyroste, tak to zavoráme a budeme doufat, že to bude pohnojený. Jo. A jestli ne, tak potom zkusíme tu Vojtěžku. Ne, Vojtěžka, to jsem četl v tom, v knížce chytrý. Jo. Vojtěžka se dělá na krmení a je to taky. Jo. Že je v tom nějaký menší rozdíl, jo, kvůli nějaký, nevím, ničemu. Vojtěžka by měla být nějak zdravější. Jo, ha. To je nějaká bylinka, asi. Jo, jakože pro zvířata. No. Au. Tak to bylo těsný. No to bylo. Ty to 6, to děláme teďka 12-metrový ty, no. No, to je paráda.
máme skoro hotovo. Jo, takhle ve dvou to jde parádně. To je úplně úžasně, to je bomba. Sice nemáme skoro žádný peníze, ale to stálo za to. Jo, přesně. Tak, a já jsem v trávě. Já už taky. Tak, já to otočím, dojedu tam ještě ten zbytek udělat tady. Jo, ještě tam nějaké je. Mhm. A to je už je pro jednoho, ne? Jenom. No, to je pro jednoho. Tak paráda, já jedu na farmu. Aha. Tak, ptáci blbí, nám to tady zobou všechno. To teda. Tak, hotovo. Tak, parádní. Tak hele, klidně ji tady někde odhoď. Mhm. Já si zapnu ten triangl dozadu. Mhm. A zaparkuju je. Jo, dobře. Takže jí klidně tady někde zahoď. Nějak prosím tě tím bojem, když tak do dvora, jo? No, dičo. Tak. Ty jsi se dal kolečka. Ježkuji. A jak to pěkně... Dal jsi mi tam kolečka, dál. Jo, a jak to pěkně dělalo to, driftíky, co? No, úplně krásně. Ach jo. Já a couvání. No, mi to taky nejde, neboj. Proč to blbne? Já nevím proč, třeba to něco něče tomu vadí. Ne, to jsem jenom levej asi. Bachá ty, jsem do nich jenom drcnul. No jo, to byl pěk, tak pěkně srovnaný. Jako kdybys to srovnal ty. No taky, jednu várku jsem ho přivez, ale za kamerou. No. Dobrý. Tak. Tak, špalíček tam byl. Špalíček tam je. Tak. Pustíme na zem. Aha. Najedeme k tomu. No tak. Zvedni to. No, teď. Vydrž. Tak. Tak. A jedem. Ahoj, Haťa Krmi, pojď ti náš ptáčku. A jak ti chutná, veď. No jo. Ty funíš. Nemáš vodu? No to se jí napiješ. Tak. Já to třeba zahodím tady traktůrek. Jo, a já ten trojúhelník zahodím tadyhle do trávy naproti, jo? Jo. Kdybychom ho ještě někdy na manipulaci potřebovali, aha. Tak ho nechám tadyhle. Dobře. Ježíš, mě něco strašného napadlo. A je. Já jsem úplně blbej. Co je? Sleduj. Jo. Abych s tím líp zatáčel. No. Jo, napředek. Proč mě to nenapadlo dřív? No jo, to by šlo líp. Čekej. No zkus to schválně, no, ještě. O jo, to je co? To je asi něco jiného, viď? Hy, ale. Úplně. Podívej, jak natěsno jedám k sobě. No jo. Vešla by se vedle nich ještě klidně jedna. No to jo, no tam, no, to je pravda. Žužo labužo. Jo.
Lucho, udělej mi žužolabu, že jo? A já jsem se něco vzpomněl. Na co? No, na takovej to, takový to pěkný, co bylo předtím, no potom. Nekonečný žužolabu, že jo? No. Víš? Jo. To je dobře. Už to se najíždí. Tak. No, a tady to ukončíme, dámy a pánové. Už běžím! Juhu! Tak jo, tak to tady ukončíme. Yes. Díky za zhlédnutí pro ty, co to dokoukali až sem. Mm-hmm. Doufám, že to je aspoň jeden člověk. Když tak nám to napište do komentářů, že jste to dokoukali až do konce. Jo. Budete dobrý. No to jo. Tak jo, díky moc. Aha. A mějte se. Čau, čau. Čau, čau.